Ahoj, já jsem Marv, úplně normální kluk. Jen jsem se tak trochu omylem dostal do superškoly pro superhrdiny. A to je vážně super! Moji spolužáci létají, nafukují hlavy a knihovnice paní Fletcherová umí udělat super sirénu. Jenže pak se objeví Nektar. Napůl člověk, napůl vosa, který chce pomocí helem mentálního podrobení a robotických vosodronů zotročit svět. A to teda vůbec není super. Naštěstí jsme tady my, super nuly. A na nás bude Nektarův plán překazit. To jsou vlastně super nuly. A podařilo se jim Nektara zastavit? To všechno se dozvíte v téhle super knížce.